Jmenuji se Lucka Košanová, je mi 27 let, bydlím v Plzni a pracuji v Seznamu na pozici konzultanta S-Quicku. K expedici jsem se dostala díky svému kamarádovi Danovi, který už dvě etapy absolvoval, respektive s touhle, která už téměř končí, vlastně čtyři. Takže vlastně díky němu jsem se o tom celém projektu dozvěděla a když jsem teďka vlastně řešila plán jakoby na letošní rok, jak strávím svoji dovolenou, tak tohle byla skvělá příležitost. Všechno to jako funguje hrozně dobře a jsem vlastně sama jako ze sebe překvapená, jak jako to zvládám, protože jednak jsem tady jako mezi cizíma lidma, je to poměrně náročné co do toho spaní jakoby v těch stanech, mám méně pohybu, než jsem jako zvykla, ale že bych se musela v něčem úplně jako přemáhat, asi vlastně není, protože jsem se tady se všema jako lidma poměrně jako dobře sedla a přijde mi, že to všechno funguje jako hrozně dobře. Pro mě je to strašně skvělý projekt, hrozně se mi to líbí. A vlastně už teďka asi zhruba na 95% vím, že tady zůstanu ještě na etapu další, která pokračuje jenom po Bolívii. Je to vlastně poprvé, co jsem se vydala jako takhle daleko a na takovejhle způsob cestování, takže pokud to jako někdo nezažil a přemýšlí o tom a zároveň se jako bojí třeba vyjet někam úplně sám, tak si myslím, že tohle je skvělá příležitost nejenom se jako zapojit do takového projektu, jaký je jako Tatra kolem světa, tak zároveň si je vlastně tenhle typ cestování vyzkoušet. Asi bych sem jako už vyrazila třeba jako s kamarádama nebo s někým třeba, kdo už taky aspoň třeba také trošku jako cestoval a ne vyloženě jako být zapojená do takového projektu.